Jádro nebo obnovitelné zdroje? Tak oboje je dobré. Vlak nebo letadlo? Tak pokud jedu někam daleko, tak určitě letadlo. Euro nebo koruna? Koruna. Kryptoměny nebo akcie? Nemám ani jedno. Havel nebo Masaryk? Tak Masaryka si nepamatuju, takže Havel. Scholz nebo Macron? Ani jeden. Město nebo vesnice? Tak teď už jsem zvyklý spíš na město. Pražský hrad nebo Lány? Panelák. Cash nebo karta? Někdy cash, někdy karta. Apple nebo Android? Taky mám obojí. Elektromobil nebo spalovák? Mám jenom spalovák.